strana dvě, prázdný čtverec, cvičení tři. Přečteme si zadání, přečti a napiš kolečka. Máme zde prázdná kolečka a plná kolečka, uvidíme, jak je budeme potřebovat. Přečteme první větu. Větu poznáme podle toho, že je na konci tečka. Takže čtu. Napiš jednu gumu, Dvě tušky. Takže napsat gumu, to se musí napsat kolečky. Guma, jedna guma, jedno prázdné kolečko, napíšeme. A dvě tušky. Tuška je něco jiného než guma, takže ta kolečka musí být taky jiná. Musí být plná. Takže jedno, plné kolečko, Druhé plné kolečko, protože se tam psalo, že máme napsat dvě tušky. Podíváme se do druhé věty. Napíš dvě pastelky a jedno ořezávátko. Takže nejdříve napíši dvě pastelky. Napíš je pomocí prázdných koleček. Jedno prázdné kolečko, druhé prázdné kolečko. A... Jedno ořezávátko, to je zase jiná školní potřeba, takže také kolečko, ale jiné. Tak, dvě pastelky a jedno ořezávátko. Zvládnete to? Já si myslím, že ano.